Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás po delší době přivítal u nový epizody ze hry Dobrý men dnes. Já vím, trvalo to dlouho, ale aspoň jsme se konečně dočkali novýho kontentu pro tuhle hru. A to je Zombie barák. Na tohle update se čekalo relativně dlouho, protože byl oznámený, že měl vyjít už vlastně loni o Halloweenu. No, Halloween se v Česku neslaví, to je jedno. Prostě tak, na podzim. A vlastně vyšel až o půl roku později, ale to samozřejmě nevadí, protože na kvalitní obsah si člověk klidně počká. Každopádně tohle nikoho nezajímá moje kecání, takže jdeme na to. A zatím to projdu jenom na snadnou obtížnost, protože ten samý problém, co vždycky, málo místa, víte jak. Takže jdeme na to. Opravdu, už jsem tu mapu hrál, popravdě řečeno, a je to fakt zajímavý. Podívejte se na to, už je to úplně zdemolovaný. A se nám ukazuje, co budeme sbírat. Je to prostě klasický ty tři věci jako z obchodáku. A jak vidíte, pořádně se nám to tady propadlo, celý sousedství. Wow, ty auta, ne? Tak jo, jdeme na to. Nemá cenu kecat. Slyšíte je? Myslím, že jo. Ej, je. Wow, ty budeme se jak v ruském parku. Až jsem tučené s dinosaurem, ale se zombíkama. Hoď! Takhle si to dělá. Hamburger, mikrovlnku, vodu, maso. Furt se tady sbírají ty jiné věci. To se nezměnilo, nevím proč. By se to mělo měnit, takže jdeme na to, tady pobereme všechno. Barák je úplně zdemolovaný, ale koho to štve, že jo? Vodu, plechovku, počkej, moment, pojď sem, dobrý. Kabelka. Opravdu, podívejte se na to. Ta mapa má prostě od pohledu svůj jasný příběh. Nevím přesně jaký, ale jak bych tohle popsal? Byli tady přeživší, zabarikádovali se tady. Asi to nevyšlo, já můžu vypáčit ty okna. To je taky dobrý. Iž nevím, k čemu by to teďka bylo, no nic. Jehlička. Líčidla, to se hodí, přesně to potřebujete v apokalypse. Lékárničku? Ne. Příručku na přežití, jak v 60 seconds? Ne. Líčidla. To potřebujete. Protože, co by náhodou jste potřebovali někoho zapůsobit. Tady beru vodu, jo, konzerva, já to procházím úplně jak nímám totálně. A to je jedno. Takže, co tu máme? Tady nám auto nabouralo jaksi. Asi se ten policajt učil řídit, nevím kde. Je to to samé auto, co nám vždycky přijelo, jak vidíte, a je tady. Nemá jaksi dveře, ale dveře má teda, ale jo, konzervu, moment. Jak vidíte, tady ten barák vlastně, a ten barák na druhé straně, ten byl přístupný už předtím, ale vlastně, pojď, jsou přístupný už teď. Oba dva a mnohem obsáhlejší. Toaleťák, další. Sekačka, to je nová textura, jak si můžete všimnout, protože... Jo, moje problémy, zátek. Kde je? A dva, je policajt. Ne! Klidu, hej, ty už jsi zombie, ty to nepotřebuješ. Ne! Ty ten barák se roztrhl, vypůl, jo. Já máme zabední, no. Aha, no jo, lehká obtížnost, že jo. Kde seš? Už na to kašleš, jo. Je konzerva. Hned u toho baráku, tam se dostaneme později. V dnešní epizodě ještě ne. A, máme plechovky. Vodu. Papír. A chybí nám jedna voda. Tady je to auto, teda ty dveře od toho auta. Jo, dobrý. Aha. OK, jak bychom si to... Udělejme rekonstrukci. To auto jelo tudy, takhle smykovalo, projelo tady skrz ten keř, který předtím byl průjezd. A dostalo se až sem. Schránka vydržela. Jo, představte si, že se vám takhle propadne okolo všechno. Co byste dělali v tu chvíli? Já nevím, co bych dělal, asi nevím. Asi bych se potom pokusil vylíst, to je blbost. Já vím, ale voda, to nám schází. Můžeme zdrhnout, kde je ten zombík? Chtělovej, a dvaj, pojď sem. A vlastně mimo, a ne, on jde sem. Vlastně mimo tyhle ty, mě uvidí. Tohle nevíde. A sakra. Pojď. Mimo tyhle ty vlastně přijeli i nový nemáky a to uvidíte taky. Já furt slibuju a kdo ví, kdy to bude. A je vlastně hřbitov, no, o tom jsem zapomněl mluvit, protože jsem už to video zkoušel jednou zase točit, jako vždy. A nevyšlo to. No, můžeme utíct. Takže to by bylo všechno vlastně. Každopádně, jdeme pryč. Moment, ukáž to. 0 ze 3 druhého. To se ještě jdu podívat teda.
Já si nepamatuju přesný ty, jo, ve sklepě vlastně. A můj bože. Lahev, toaleťák, maso, další, kytaru, tu si vezmem. Samozřejmě, do apokalypsy se hodí kytara, Last of Us o tom ví svý. Tady, tady je truhla. Já jsem neschopný. Ježiš, co mám s těma prstama? Nevím. Tak jo, vypáčíme to tady. Prvě řečeno teď docela riskuju, že mi to nenahraje video, když takhle zdržu. Ej, jedno. Chcete víc kontentu. Nejen poloviční content. Tady je vrtačka, tady další. A tak ty truhly stejně nejsou. Hele, kód. Ten se zrovna hodí. To jo. Byl dobře, ale schovaný teda. Tak, co tu máme? Pistole v sejfu. Wow. Škoda, že tady už nejsou žádný zombici. Počkat moment. Jo, to není ta pistole, to je vlastně ta elektro, jo. Dobrý. Tak já vlastně nemůžu, to je na ty, to je prostě stunt, ne, nebo jak to říct. No, tohle to udělá. Každopádně, mezíme odsaď. Truhly jedna ze tří na ty dvě kašlu. Každopádně, tohle bylo všechno pro... Já už nevím ani u kolikátý jsme epizody, myslím... Tyjo, když jsme vůbec točili poslední epizodu, to byla grafická revoluce, ne? No, tak nějak. Každopádně, pokud se vám, jako vždy, pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud se vám video líbilo ještě víc, můžete dát klidně odběr, já budu jen rád. Samozřejmě je to každýho věc, jak já říkám, poslední dobu jsem to teda neříkal, ale omlouvám se teďka za tu delší pauzu zase, já teda nevím, jak se teďka k tomu dostanu zase k nějakému natáčení pořádnému a uvidíme se u dalšího videa. Čili, to je všechno, opravdu jsem rád, že jsme se toho updateu dočkali, jako je to už taky nějaká doba, co vyšel, ale jak říkám, jsem rád. Tohle by bylo všechno, takže nazdar.